matika, fyzika byla věc, která mi vždycky šla velmi dobře, a taky chemie. A z logiky věci člověk koukal na to, aby to, co chce vystudovat, mohl i dělat. Mělo to i smysl, nebyla to jenom teorie, byl jsem vždycky prakticky jako zaměřen. A z toho mi nějak vyšlo, že elektro je věc, která mě bude bavit.